mu sára, už půjde příští rok do školy. Tak to už je fakt velká slečna, která si s dědečkama povídá, jako je to, je to fajn, taková rozumbrada. A vidíš tam ten svůj otisk. A to je, to je hrozně hezký, to je takový to, co tě lehá u toho srdíčka. V médiích se pohybuje neuvěřitelných 27 let, několikrát bojoval o život a jistě i o svou existenci. Dnes ve svých 54 je trojnásobným dědečkem, žije s o generaci mladším partnerem, nedávno se přestěhoval na venkov a v televizi ho můžeme vidět téměř denně. Jak dnes žije a jak chce dál žít Honza Musil, i na to se ho zeptám. Honzo, ahoj? Ahoj, ahoj, Rendo. A zdravím vás všechny. Tak 27 let v médiích. To Začalo to nějakou ostravskou televizí, pak byla nová česká televize, dneska je to Barandov. Hmm. Kde jsi se cítil nejlíp a tak jako nej? Kde jsi měl ten nejlepší pocit? Hele, já si myslím, že ono je to závislé od věku. Taková ta prvotní existenční sláva, co si chce každý ochutnat, ta mě paradoxně bavila v Ostravě, protože to byla kabelová televize. A já jsem měl pocit, že to je velká tele. To začínaly ty kabelovky, tak, že jo, tak dále. jasně. A byl to velký boom. A ono opravdu teritoriálně, protože já jsem byla v té době v Havířově, už se stávalo to, že tě lidi poznávali a říkali, to je ten Honza z kabelovky. A bylo to dobrý, takže tam jsem si myslel, s nosem nahoru, jsi slavný. Ale potom přišla ta velká televize a to byla nova snídaně s novou s Gábinou Bartíkovou, potom legendární Ačko, do toho málo kdo ví, že jsem dělal dva roky kolotoč místo ne. Pavla Poulíčka. Tak to byla opravdu ta velká televize a já musím říct, že tenkrát vlastně za éry Vladimíra Železního to opravdu byla televize ze vším všudy. On měl cit pro televizi, on to uměl, uměl pochválit, uměl vytknout a já jsem si fakt připadal opravdu jako člověk, který ty televizi může něco nabídnout. Pak byly jiné televize, pak byla Prima, česká televize, ale to už byla moderátorská rutina. To už je takový, že člověk ví, co od sebe může očekávat, co může nabídnout. Všechno to byla geniální zkušenost a mě to hrozně bavilo vždycky, ne ani tak skrz tu televizi samotnou, ale skrz lidi, kteří tu televizi se mnou dělali, protože moderátor je jenom zlomeček, ale to víme i tady. Vždycky jsou lidi za kamerou, technici. A když zkušení. nejsou, tak to nejde. Tak, a když nejsou, prostě ano, bez toho bez to nejde. A já jsem právě chodil do té naší práce z toho důvodu strašně rád. No a potom přišel teda legendární Barandov a. Tam je zase ta moje pozice úplně jiná, protože, a si to říkal, vídáme ho téměř denně. Já bych k tomu dodal, kdo chce, tak opravdu denně několikrát. A to je zase výhoda těch televizí rodinných, které jsou, že vlastně jsou dneska pořady, které opravdu cyklují každý den, ale nic není věčný, jak se říká, a, a člověk nechce ustrnout a ty si říká 27 let v médiích, Ona je to námaha na hlavu, na psychiku celkově a člověk se potřebuje vždycky odrazit a zase udělat krůček dál. Mluvil jste tady o nově a paradoxně tenkrát od té novy se řada televizí, včetně české, mnohé učila. Ano, to je pravda. To je pravda. Co ty jsi se naučil od té novy nejvíc? Co ti pomohlo třeba do budoucna? Určitě pokoru, to prvé, protože... Tam bylo známých tváří strašně moc, a navíc Nova opravdu známé tváře vyráběla a vyrábí. To žádná jiná televize vlastně nedělala. Tenkrát byli lidi víceméně moderátoři anonymní a když si zapamatoval s někoho, tak to byl nějaký bavič většinou. Ale třeba ve spravodajství, publicistika to člověk ty lidi podle jména neznal. Takže jsem se naučil pokory, ale pak jsem se naučil profese, protože já jsem opravdu měl to štěstí a právě ať už to bylo Ačko, cokoliv, tak, že vlastně to zázemí bylo tak přímý, co se týká kontaktu, že jsem věděl, co dělá osvětlovač, co dělá zvukař, co dělá skripták jo? a prostě všechny tady ty profese. Takže dneska můžu říct, že vím přesně, jak ohodnotit kterého člověka, protože si vážím jeho práce, protože vím, že ta práce je důležitá. Jestli si někdo myslí, že nějakou práci můžeš nahradit někým, kdo tu profesi prostě nemá v malíčku nebo nemá pro ní cit, nejde to. Nejde to. Prostě to nejde. Takže naučil jsem se profesi a pokoru. Ve snídaně znovu to byly živé věci hmm. a, a Ačko či? taky, ačko taky ačko bylo živé? Taky. Ano, Aha. Ačko bylo taky živý. E, měli jsme vždycky přetočených pár dílů pro případ, že by jsme byli nemocní hmm. nebo že by se něco stalo, technika, nevím. Ale jinak to byly opravdu e, živý přenosy a byl to ohromný adrenalin. Takže tam ta soustředěnost vlastně, člověk si nedokáže vlastně moc představit, e, co se vejde do jedné minuty. Hmm. A taky, tak co je to se stane, dlouhý. když je ta minuta prázdná, jak je hrozně dlouhá. jako jo. To jsou situace, kdy člověk potřebuje pracovat vlastně s hlavou, potřebuje mít slovní zásobu, rétoriku a tady ty věci. A, a to je důležité se samozřejmě učit. A já jsem se to učil od lidí, kteří paradoxně nebyli moderátoři, mě svého času hodně pomáhala třeba Stelinka Zázvorková, za kterou jsem chodil domů, vždycky ona na koňáček, já na vínečko, ale předávala mě strašně moc zkušeností, protože ona byla strašně chytrá, byla měla ano. spousty jazyků. Jiřinka Jirásková, to byl stejný případ. Jo? To je, my jsme se zase měli rádi z Pejsky, protože ona svého buldočka, takže na jednoho. Tak to byli lidi, kteří mě vždycky strašně moc předávali, anebo mm, mám strašně hezký vztah s Hankou Zagorovou, která nikdy neváhala vždycky všech za čácích, jako zvedla telefon, to se ti moc povedlo, to bylo dobrý, buď to takové, potěší, jo, anebo napsala textovku. Ale umí říct i, ale toto já bych nedělala, udělala bych to jinak. Jo, to, to jsou právě ty lidi, kteří utváří potom mě samotného, to, to, je fajn. No a nechybí ti dneska ty živý vstupy? Chybí, chybí, ale dneska je ta doba tak hektická v těch médiích, že vlastně pokud neděláš opravdu nějaký takový ty live programy, který jsou na všech televizích, ať už jsi zmínil třeba snídaní znovu, nebo, nebo samozřejmě jsou i zpravodajské stanice, tak v běžných televizích to nejde, protože dneska těch pořadů, a teď to hmm. beru na sebe, když musím vytvořit 60 pořadů za měsíc, není v mých možnostech, abych ještě dělal živý pořad, protože prostě za ten jich musíš natočit víc. Na tom brandově jsme říkali, že denně několikrát. No, denně několikrát, ale jsou to reprízy. No jasně, a teď mi řekni. Není to trochu na škodu? Nepřejí se ten Honza Musel lidem? Je to, samozřejmě máš pravdu, je to tak. Určitě všeho s mírou, jak se říká. Já to říkám ještě s větším úsměvem, ale to si člověk musí nastavit. Já dělám jeden typ pořadu. A ten jeden typ pořadu je vlastně svým způsobem zacyklený, má jednu malou odnož, protože jsou nebezpeční vztahy, to je primárně ten vstupní pořad, pak vzniká, jak to dopadlo, což je ten stejný pořad a je k tomu dotočených jenom zhruba 5-6 minut vlastně toho, jak to dopadlo. Ale kdyby mi někdo nabídl a takový nabídky jsem dostal, abych šel dělat ještě nějaký jiný pořad nebo další pořad, tak rozhodně ne, protože to je přesně to rozmělnění. A mě to už kdysi dávno vadilo, že jsem viděl třeba nějakýho herce na jedné televizi, pak na druhé televizi, na třetí televizi. A do toho hrál ve dvou seriálech. A u herců se může říct, že role samozřejmě tvoří, ale to moderování to už, je, to už je přece jenom profese. A tam je moderátor, nebo měl by být moderátor pořád stejný, měl by být sám za sebe, tam už by tu roli neměl hrát. A, a to prostě nejde. Nemůžeš, nemůžeš moderovat jinak talk show o životě lidí a jinak moderovat třeba, já nevím, teďka řeknu auto pořád nebo, nebo vaření. Pořád tam musí být ten musil. A to by se asi ten člověk přejet. Když rozklíčujeme tvůj pořád, hmm. protože řada lidí se na to ptá a pořád, pořád řeší, se bude ptát, pořád to řeší, tak, tak jak to je? Jak jsou to, je? to vymyšlené příběhy nebo pravdivé a uh, komparzisté? Říkám to, říkám to často. Dokonce vychází i časopis, kde to je napsáno černé na bílém. Když si někdo otevře Facebook, tak tam jsou informace o pořadu. Tam je to taky černé na bílém. Uh, Pořady vznikají tak, že vlastně ten primární příběh napíše divák. To tak prostě je, je to od začátku. Eh, mohli bychom si vymyslet příběhy, ale proč? Protože v životě lidí těch příběhů je Jež fakt tolik. tolik, že to nemá smysl. Proč? jako? Jo. A teď řeknu, i tematicky stejný příběh, nevěra manžela, je pokaždý jiná. Prostě jiná. Je tam jiný důvod, jiný průběh. Jiná paní minuje máleně. Jiná paní, no, doufejme. Ale potom dochází teda k té komunikaci s tím dotyčným autorem a my se snažíme, aby alespoň autor a jeden člověk do toho studia opravdu přijel reálně, protože to je pro ten pořád nejlepší, ale hlavně je to nejlepší i pro toho člověka. To se děje zhruba v 70% případů. A samozřejmě jinak jsou ty lidi potom nabrýfovaní podle toho dopisu a ten pořád je doladěný komparzisty, protože to prostě jinak nejde, ale... Ono to tak funguje vždycky, všude, ve všech televizích. Prostě tam, kde jsou skriptované pořady, není to jinak. Není to jinak, nejde to jinak. Ten pořad by se vlastně nedal ani ani pořádně natočit. Ale to gro opravdu tvoří ta skutečná bytost, protože ta udává rytmus a tempo a ta vlastně vytváří ty zápletky, protože já bych si ty zápletky musel jen vymyslet a to nejde. Ale to mi řekni, protože občas, když se na to podívám, hmm. Tak bych některým těm lidem dal i cenu Thálie, protože někdy jsou to opravdu výkony, které jsou hodné národně divadla. Jo jo. jo, jo, ale ono je to všeobecně daný. Já zase se vrátím do doby třeba Ačka nebo na Primu do Sauny. Lidi mají pocit, že když sdělí nějakou svoji bolest, starost, a teď je jednu zase narazím na tu nevěru, nebo na nemoc, nebo na nějaký podvod v rodině, tak vždycky mají pocit, že když přijdou oni sami a sdělí tady tu bolest, hmm. že se to z nich vlastně spláchne. A svýho času moje kamarádka Tamara Cenková, která už bohužel zemřela, tak to byla báječná psycholožka, psychoterapeutka, která už v dobách Ačka říkala, vy jste vytvořili něco, čemu se říká televizní terapie. A ty lidi vlastně fakt mají pocit, že jak to ze sebe dostali, tak se, tak se uklidnili a že jim to pomohlo. A takhle to vlastně funguje dodnes i, i v tom mým pořadu. Že ty lidi, když to sdělí, tak si myslí, že jim to pomohlo, že ta nevěra se vyřeší a nebo že ten vztah se vyřeší. To, že to někdy může být naopak. Takže nejdou za psychologem, ale za musilem. Jdou za musilem, no. Mně někdo pasoval jako, že jsem takový trošku psycholog, nebo já bych to neřekl. Já jsem, já jsem jenom člověk, který naslouchá. Naslouchá a m, mám asi po těch svých životních zkušenostech, protože jsem toho prožil docela dost, už určitý nadhled, takže říkám to, co si myslím já ale neznamená, že to je návod. Neříkají pak ti lidé někde, že vlastně to neměli dělat, protože teď to uslyší a uvidí celá vesnice, celý barák. Určitě, určitě s tím takhle přišli, dokonce se staly případy, kde nám řekli, proč nás nevysílejte to. To bohužel nejde. To bohužel nejde. Samozřejmě jsou věci, kdy někdo někoho jmenoval. To jsou věci, které se dají upravit, dají se vystřihnout tak, aby nedošlo potom třeba do budoucna k žalobám nebo něco podobného. Ale ten člověk dopředu samozřejmě je dospělej, podepisuje smlouvu, ví, co ho čeká. Navíc ten pořád je tak notoricky známý, že jako ví, do čeho jde. A spíš mě potěší, když jsou překvapení, že tím, že tam byli se mnou, že jsou v klidu a že ta tréma spadla nebo něco takového. To, to, je takový hezký. To je hezký ocenění moderátora, že uklidňuješ svý hosty. Hanzo, máš za celou tu dobu toho pořadu nějaký opravdu jeden případ, který tě rozsekal? Takováně? Ne, bylo jí víc, ale samozřejmě jsou to věci, které jsou spojené s dětmi, s malými dětmi a nebudu nalhávat buď to tam, kde zasáhne nemoc, anebo teda tam, kde vlastně to dítě nějakým způsobem Trpí v té rodině, ať už kvůli jednomu druhému rodiči, nebo nedej bože, že se stala nějaká nehoda. Tak to jsou věci, kterými nejsou, nejsou úplně jedno. A měli jsme jednou talk show s maminkou, která se později stala kamarádkou, které zemřelo dítě, tak vyprávila ty svoje pocity. Nebo jsme tam měli holku, která vlastně oslovila celý národ tím, že potřebovala vybrat peníze na operaci svého obličeje a, a to se podařilo. To, že potom vlivem covidu samozřejmě k té operaci zatím nedošlo a odkládá se to, to je zase věc druhá, ale pořád si myslím, že to všechno dobře dopadne. To jsou silné příběhy ty máš dvě dcery, už dospělé, ty nějak netrpěli přesto všechno, že to všichni vědí, ty jsi se, se ženil velmi brzo, to jo. měl máš dvě dcery a pak se stalo něco a zjistil si, že teda nechceš být se ženou, ale s mužem, tak kde byl ten signál? To, to ani nebylo tak, že se něco stalo, mně každý vždycky říká, něco se stalo, ne. Já si jenom myslím, že byla tenkrát taková doba, že oni neexistovali žádný kluby, teda takhle, později jsem se dozvěděl, existovali, a scházeli se lidi doma na privátu, nebo byly nějaký vyhlášený bary, kde se scházeli, to já jsem prostě nějak minul tady ty věci, protože já jsem od 11 let hrával divadlo a byl jsem v komunitě lidí, která mě hrozně bavila, tam jsem poznal svoji ženu a mě nikdy nenapadlo, že existuje někdo jiný. My jsme se kamarádi s holkama, s klukama, prostě takhle to bylo. Potom jsme teda se chtěli s Ivetou vzít, říkali jsme si, pořídíme si dítě. Všechno říkám, byla to doba naprostý totality. Chodilo se maximálně do kina ven, nebylo prostě nic jiného a lidi se tenkrát brali poměrně brzy. Bylo to vlastně, neříkám, že v 17., ale, ale třeba v 19. se holky vdávali, kluci se ve 20. ženili. No a když jsem byl na vojně, to byl ten impuls. Já jsem byl dva roky na vojně, což ví málo kdo a tam jsem se opravdu platonicky zamiloval, platonicky říkám. Do kluka, do slováka, muzikanta, dodnes jsme výborní přátelé, eh, má ženu, má děti. Eh, a on to nemá šlo, tak jako ty teď. Ne, nem, on, on to stál, nikdy neměl, jo, neměl tak měl, jako já, jo, nikdy. Jo, ale já jsem mu řekl, že se mi líbí a že jsem se do něho zamiloval. A on mi tenkrát řekl, nejsi ani první, ani poslední chlap. A jak byl ten bohem, jak byl ten muzikant, On do styku s těma lidma přicházel. Mm -hmm. Tak jsme se o tom bavili a on mi tak nějak jako otevřel oči. A jak jsem potom přišel z vojny, tak trvalo ještě dva roky, než jsem si vůbec poprvé připustil, že teda jako chlap patří do mýho života. Ale my jsme se o tom s mojí ženou bavili tenkrát otevřeně, tváří tvář. Samozřejmě oba dva jsme brečeli, věděli jsme, Musel že. to bude pro ní být šok Přeci, byl, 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 mm. byl. Ale tím, že jsme byli mladí a tím, že jsme fakt o těch věcech dokázali spolu mluvit, tak to pro nás bylo těžký a snažší zároveň. jo. Takže jsme to vyřešili poměrně rychle a, a musíme zaklepat, zaplat Pán za to. Ty jsi byl jeden z mála prvních, hmm. který díky tomu, že šel z kůží na trh, tak pomohl asi řadě dalších, ať už asi kluků, ano. holek. Asi ano. Máš dodnes nějaký lidi, kteří se ti ozývají, co mají dělat? Mám, mám. A ku podivu zvláštní, a to mě třeba překvapuje, Tenkrát, když v roce 2003 jsem to řekl úplně veřejně ve svém pořadu v sauně, kde byl i můj táta, máma, tchán tam byl, aby mě podpořil, tak to bylo všechno fajn, mý děti tam byly. Tak jsem to čekal, že to přijde, ale to byla taková ta doba, kdy se o tom ještě úplně nepsalo, nemluvilo, vždycky tam byly otazníky a takové nějaké věci, ale v dnešní době mě to překvapuje, že pořád jsou mladí lidé, holky, kluci, kteří mají ten problém a musím říct, že jsou to většinou mladí lidi, kteří jsou z vesnic nebo menších měst a bojí se to vlastně nějakým způsobem přiznat, protože buď to se bojí reakcí rodičů, anebo teda té vesnice toho městečka, co bude, že tam poškodí jméno vlastně té rodiny. Ale já si myslím, že ta doba jde tak dopředu v té normálnosti, teď myslím toho názoru lidí a pohledu lidí, že každý pochopí, kdo mě pozná, kdo pozná kohokoliv jiného. Jsme z masá kostí, jsme úplně normální. Dokážu říct ženě, že jí to sluší, že je krásná, že je sexy, to všechno umím. Akorát mám tu výhodu, že to stejný umím říct teda i o muži. A navíc ta a... žena nemusí mít pocit, že ji chceš dostat do postavy. Tak že? to je, to chci říct, jako a nic si neudělám a od chlapa maximálně můžu dostat přes hůbu. <laughs> Ale to teďka říkám s určitou nadcázkou. Ale já vždycky říkám větu, která, já ji řeknu slušně, aby jsme ji nemuseli vypípávat, pak se zavřou dveře toho bytu nebo domu. A mě je úplně jedno, co tam kdo dělá. Hmm. A jenom, ať mi nikdo nevy, nevysvětluje nebo neříká, že jsou tam pořád jenom ti slušní lidé, ti ti zamkuklí, se a... Tak a dají hmm. si pusinku jako prostě nartíky, jako maminka s tatínkem. Takhle to není. Každý z nás ví, co je porno, každý z nás ví, co jsou časopisy erotický a já nevím, co všechno. Každý z nás má nějaký chutě, každý z nás má nějaký svoje sny, proto taky vznikají nevěry a tak dále. Takže já vždycky říkám, ať se každý zamete u toho svého Prahu a navenek, když vyjde potom ven, se chová prostě normálně, tolerantně. Říkal jsi, že jsou to většinou mladí lidi, ale mě překvapilo, že je pořád dost mužů, hypoteticky žen, kteří jsou v nějakém věku mm -hmm. a pořád neví, jak já říkám, kudy tudy. My je to, říkám, to taky tak, a my, to, divný v dnešní době? my to nakonec vidíme i u některých umělců, že, jo, že přicházejí opravdu třeba už z pěti křížky a, a přicházejí s kamenkautem a tak dále. Je to divný, ale já si myslím, že čím je člověk starší, tím víc je ta rodina zaběhaná. Hmm. A já osobně si myslím, ale, ale je, to, je to opravdu jenom můj názor, že ta rodina to ví, jak to je. Akorát ten člověk najednou potřebuje říct ven: Je to takhle a chci už vykřičet do toho světa, chci žít ten svůj vlastní život. A vlastně tím pádem naruší tu hradbu té rodiny, toho mlčení. A já si myslím, že v tu chvíli se uleví úplně všem. Úplně všem. Protože pokud se přizná žena, že lesba, tak ten manžel, jestli to ví už dlouho, jakože by byl asi hloupý, kdyby to nevěděl, tak už má milenku dlouho. A najednou je to legitimní. Jo? Když je to naopak, tak ten chlap má toho svého milence legitimního a ta manželka vlastně má taky toho svého milence. To je, kdyby byl a, stejný, že jo? Tak, to, to, a, ale i to je, i já to vám. existuje. A znám takový případ. To je právě to, co říkám, že každý z nás žije nějaký ten svůj život, má ty svoje sny, ty svoje chutě a já nevím, co všechno. A samozřejmě, nebeme si nalhávat, čím je člověk starší, tak eh, primárně ten sex a teď se nechci nikoho dotknout. Stavíš už na tu vedlejší kolej. Ona je to strašně důležitá součást vztahu, ale pro ten vztah jsou důležitější věci. To je opravdu ta tolerance, láska, ty dotyky, to, to vůbec to souznění, že ten člověk je, že se těšíš domů, to je... Tak říká jedna moje kamarádka, aby to člověk udechal. Jo, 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 a, a to je taky, ale tak ty si to i nadhodil. mezi mnou a Jakubem je 23 let rozdíl, jo? tak teď je to jako fajn, mě je 54, bude mi 55, Kubovi je přes 30, ale ale prostě mě bude jednou 70. Co já vím, co bude, až mi bude 70. A ono je to za chvíli. Jako jo. Tak, tak potom budu třeba říkat, a říkám to nahlas, Kubo, najdi si někoho, protože máš život ještě před sebou a o mě se budete hezky starat, jako oba dva, tak to je. Jako umíš si to představit? To umím. Si to představit. umím. Já, já, jsem, já jsem paradoxně člověk, který je smířený se spoustou věcí. Uh, já se stáří nebojím. Jako je to, já si prostě tak stárnu. Uh, jsou věci, kdy mě bolí něco, pokud si neublížím, zrovna že mě to bolí z toho důvodu. To už jsem taky takový miskatastrofa, myslím, ale já si to umím představit. A já si myslím, že prostě v každém věku přichází určitá etapa, kdy chceš být součástí života, ale zároveň člověka, který ho miluješ tak mu přeješ přece to nejlepší. Jo. A záleží samozřejmě jenom na Jakubovi, jestli se bude chtít otravovat v vozovkách se starým dětkem, a, anebo teda jestli si najde někoho jinýho a, a mě bude mít jenom jako součást té velké rodiny. Ale to předjímám, to jsou jenom věci, které se můžou stát. A neříkám, že to není nic jako výjimečného. Prostě děje se to. Děje ono je se to, to asi i u klasických heteropárů. Určitě. určitě. Když si najde jeden partner staršího, Ta. šel jakoby do toho s tím, že si byl vědom, že je tam ten generační rozdíl? E, já si myslím, že na začátku jsme o tom vůbec tak nějak hmm. nepřemýšleli. Víš to. Víš hmm. to. Samozřejmě primárně to víš. <laughs> když už nic, tak víš, že tobě je teďka řeknu třeba sednáct a tomu druhýmu je 40. Jako jo. Toto víš. ale Ono je to v té fázi takový jako vyrovnaný. Hmm. A musím říct, že u nás se to hodně změnilo mým úrazem, protože najednou je to ta ťavka, kdy se člověk zastaví a víš, že ten život není tak namalovaný, jak to je. Jo? A já jsem si prošel některýma věcma už kdysi dávno, že jsem měl vlastně docela strach, ale potom si vlastně řekneš, že už se mi nemůže nic stát, to nejhorší mám za sebou a ejhle. Vylezeš na žebřík a ono je to ještě horší, jako. takže, takže jasně, šli jsme do toho s tím, že tam ten generační rozdíl bude, akorát některé situace v životě hm, to třeba uspíší. No, je to zvláštní, protože ty jsi o ten život bojoval několikrát. Hmm. Přesto všecko se mi jako nezdá, že by se ti chtělo umřít. Nevypadáš ani sešle, eh, za, za, jako zarputile. Ne, ale si. teď vážně, ty jsi prodělal nejdřív lymfom, pak přišla leukémie. Hmm, ono to bylo souběžně jo, spolu což vlastně. vlastně vůbec nebyla žádná ne, ne, A Ty nebyl. už jsi si v těch letech, kdy jsi tohle prodělával, byl jsi smířený s tím, že to nemusí dopadnout? Hmm, byl, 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 ale měl jsem kolem sebe strašnou spoustu lidí, kteří mě psychicky drželi nad vodou. Samozřejmě rodina, to je, to je to první. A teď si ve, my jsme měli malé děti a my jsme nechtěli, aby ty děti vůbec věděly, jako jo. Tam byla výhoda toho, že jsme v té době už byli s od sebe, takže vlastně veškerý takový ty věmy vizuální, že tatínek je najednou hubený, já jsem měl třeba období, kdy jsem měl 46 kg, což ví málo kdo. Existuje teda pár takových fotek někde na internetu, jsou příšerný teda, jo, musím říct. Ale to jsme se snažili všechno jako eliminovat. A pak byla ta pracovní část, a to byla právě nová a Ačko. A musím říct, tam všechny holky, ať už Pavlína Wolfová, Gabina Bartíková a hlavně teda Šárka eh, Volemanová, Kubelková tenkrát. To byly lidi, kteří mě byli strašně na blízku a, a, ty věděli, že jako se mi může udělat blbě nebo že nemůžu přijít a, takový, a byli vždycky připravení. A Šárka to je takový srdečný člověk, která byla i v noci na telefonu moc krát, když mě nebylo úplně zrovna ouvej a tak dál. Takže hm, ty lidi vlastně nějakým způsobem mě drželi nad vodou a a Nadívali mi tu energii, dožil. A pak je ta vůle, máš děti, že jo? Takže to je. Ty jsi měl ten hnací motor, čili. Ano, a pak velký štěstí. Velký, velký štěstí, štěstí no. že se na to všechno přišlo. Čili ani vlastně, tam nebyly že... jako myšlenky, promiň, že bys si to skončil sám, že ne, si to nechtěl, Ne, to ne, netušil, to, ne. To, to ne, to ne. Musím říct, že i když mi bylo třeba po chemoterapii jako hodně špatně nebo tak, tak tady ty myšlenky jsem nikdy neměl. Hmm. Ale je pravda, že si dnes dokážu já představit, že někteří lidé ty myšlenky prostě mají. Protože u mě se třeba takové tyhle myšlenky dostavily daleko později, měl jsem je taky, ale, ale na to jsem asi větší zbabilec, což je dobře. No a před třemi lety přišel úraz. Co jsi si v tu chvíli, myslel jsi si vůbec něco v tu chvíli, když se letěl z toho žebříku a přišel ten náraz? To jsem si nemyslel jako takhle, já jsem věděl, co se děje chviličku, protože já jsem pak upadl do nějakého částečného bezvědomí, takže já vlastně ani nevím, jak jsem měl sanitkou nic, pak vím, že jsem se probral, ale v nemocnici. A pak už zase nevím nic a nevím nic jako 14 dní, ale ne proto, že bych byl v bezvědomí, ale po té operaci oni mě držovali pod nějakýma silnýma opiátama, protože ta, Vymazalo operace, ta operace byla fakt taková asi jako hodně náročná, tak podle toho, co jsem viděl potom na rentgenu a co mi vysvětlovali doktoři, tak jako jsem takový ro robokop trošku, ale je fakt ten, že hm, Potom, až jsem se probral nebo tak a zjistíš, že vlastně necítíš nohy a tady ty věci, to už není to ouvej. To už, to už je takový, jako to si říkáš, a co bude teď, jo? A zase, nevím, jestli je to mnou dáno nějak, já mám hrozně silnou vůli jako jít hlavou proti zdi, ale ve všech směrech, jako ono to není jenom to zdraví a tak. A já jsem se prostě snažil. Já jsem se snažil za každou cenu. Já i třeba rukama jsem si posouval nohy, když to nešlo. Pořád jsem prostě něco dělal, a když Nem jsem pak to, ucítil, ucítil poprvé prsty, tak i všichni kolem mě, vlastně, doktoři a tak říkali uh -huh, uh -huh, jo. A, a už to bylo a nikdo nechtěl nic zakřiknout, jak to bude. A když jsem se pak poprvé postavil, byť s oporou a já nevím, co odla a nemohl jsem udělat žádný krok, ty nohy vůbec neposlouchaly tak jsem si říkal, že to je dobrý, dobrý, vlastně jako hnací motor a strašně jsem chtěl. Strašně jsem chtěl. Takže vlastně to, co mělo trvat skoro tři čtvrtě roku s tím, že možná budu na vozíčku, ale budu soběstačný, tak se zkrátilo do čtyř měsíců a odešel jsem z motola po svých. Ne, brali to doktoři jako zázrak? Eh, trošku ano. Trošku, trošku, ano, říkali, že není tolik případů, kteří by ze spinálky odcházeli po svých a takhle rychle, vlastně. přesně tak. Ale kdo mě zná, a pak to moje paní doktorka vlastně a pan primář, a, eh, prostě jako všichni chodili tak, jako že našlapovali a říkali, no tak jako, jako jo, jo, jo. A pak to vypadalo, že půjdu teda do kladrub, aby se ta motorika trošku jakože zlepšila a já už jsem do těch kladrup nemusel. Dáváš víc na sebe pozor teď? No dávám, ale potom se člověk stěhuje a zakopne v krabici a proletí terárium, že jo? A to je důsledek zase ruka a, a sešitý prsty a takové věci, šlachy přeťatý. A... ale, ale zas dobrý, jako to, to jsou, to už jsou potom takové jako drobnosti v úvozu. Jako anděle strážní tvoji teda mají jako práci, všech... ty, ty, mají strašnou dřinu, strašnou dřinu. <laughs> tak doufám, že si nevezmou dovolenou někdy. Nechtěl bych. Ty si, když si tehdy vážně onemocnil, tak si poté napsal s Mirkem Graslíkem v knížku Rozepsaný příběh. Ano. Ale jak koukám, tak je pořád rozepsaný. Pořád rozepsaný. Bude mít nějaký další pokračování? Rendo, nejsi první ani poslední, kdo se ptá. A já jsem už několikrát slíbil, že nějakou část teďka dopíšu, protože já se přiznám, myslím si, že přijde určitý věk, kdy potom už nebude nic zajímavého, co bych chtěl vlastně dál publikovat. On bude namítat každý, kdo má dneska třeba 70, 80, řekne naopak, tam toho bude ještě hodně. Zážitku prožitku určitě, ale už se to bude týkat strašné spousty lidí vlastně v té rodině a ne mě samotného. Takže možná třeba, a říkám bez slibu, já si myslím, že hraniční by mohla být třeba ta šedesátka, že, že, když bude šedesátka, tak nějaká taková knížka by mohla vzniknout, ale rozhodně se nebude jmenovat dokončený příběh nebo něco takového. Jsem jednak pověrčivý na některé věci. Bude to zase rozepsaný příběh a něco k tomu, jako jo, aby potom někdo ten příběh mohl dopsat. Ty jsi s partnerem s Jakubem si přesídlil od Mělníka ke Kutné hodě. Ano, ano. Sedm psů máte, několik koček, další zvířata. Hmm. Za co vás to napadlo? A potom si dovolím otázku. Jak vás přijali místní? Místní, tím začnu. Nás přijali ku podivu jako dobře. A musím říct, pro každou takovou vesnici, kam se nastěhuje nějaký známý ksicht, ono to není úplně příjemné. Hmm protože... Chodí tak, a pak všichni začnou vlastně pátrat z okolí. Hele, k vám se přistěhoval. A musím říct, že mám to štěstí, že vlastně nás je jak jedna, tak druhá vesnice tak nějak uzavřela do sebe a když chtějí něco zvěstovat dál, tak se většinou zeptají, anebo to dělají strašně opatrně. Ale my jsme zmizeli vlastně z Bíkve, umělníka, což můžu říct, kde jsme bydleli pryč, protože jsme byli v satelitu a ten satelit se dostavil a my jsme byli v centru toho satelitu. Měli jsme hezký malý domeček, zahrádku, která nebyla moc velká, zvířátka, všechno fajn, ale jakmile se dostavovalo, tak vlastně zvířata, psy už neměli to svoji soukromí. Nemluvím o lidech, mluvím o psech, protože když už máš kolem sebe všude sousedy, tak je to rušivý element samozřejmě pro ta zvířátka. A my jsme tři roky s Jakubem hledali hledali. My jsme hledali primárně velkou zahradu, aby jsme mohli mít právě zvířata, zahradu, kytičky a tak dál. A tam, že budeme mít nějaké stavení. Vždycky jsme našli něco, co bylo dobré, co bylo špatné, něco, co vyhovovalo, nevyhovovalo. A nakonec teda náš kamarád rodinej Míra, který má 70 let, tak vládne internetem a ho hodně bavilo hledat vlastně ty nemovitosti. A my jsme fakt jich objeli strašnou spoustu. No a našel právě tady to místo u Kutné hory a to byla láska na první pohled. Musím říct, že to bylo teda. Rozpadlý stavení, když jsme přišli na zahradu, tak jsme se neviděli navzájem s Jakubem, protože tam bylo všechno zarostlý. Paní realitní makléřka říkala, že to je veselá zahrada. Díky kytičkám, tak ano, dá se to tak říct. My jsme se potom dohodli, teda, že ano, že si to koupíme. Tak paní majitelka ta byla báječná, tak nám dala klíče, aby jsme si tu zahradu už dávali dohromady. Takže fakt celý léto jsme ji dávali dohromady. Myslím si, že dneska po roce a něco, zahrada už je zčásti založená a upravená tak, jak. Si ji představujeme do budoucna. Ten kdo dělal někdy zahrady, tak ví, že, že to je prostě dřina. Jsme tam měli i arboretáře, aby jsme dobrý stromy zachránili, no, špatný stromy, aby jsme ulevili zahradě. Nahradili jsme je novýma všechno. No a začalo stavění rekonstrukce. My jsme všechno nechali tak, jak to je, ale rekonstruujeme to vlastně tak, aby to bylo účelné pro nás, pro zvířata, aby to fungovalo, tak vlastně pejsci už bydlí, musím říct. Ty už to mají úplně. My dva teď momentálně žijeme bez střechy, tak je to takový, my žijeme opravdu pod tygelitama, což teďka nechci vůbec zlehčovat, protože všichni víme na Moravě, že byla spousta rodin, kteří takhle dopadly, ale... Ale vy dobrovolně. My vlastně dobrovolně a nedobrovolně. Ono, jak se to vezme, u nás taky bylo takový, jako teďka to řeknu, nadsazeně tornádo, protože náš pan stavby vedoucí zaril prstem do jednoho trámu a zjistil, že se chová jako polystyren. Aha tak říká kluci, ta střecha půjde dolů. I když na ní byly nové tašky, teda půjde dolů, protože by vám za dva roky prostě spadla. No, takže člověk najednou zjistí, že 25 metrů střechy, protože to stavení je takhle dlouhý, tak, tak to je dolů a budeme stavět znovu. No, tak teď už se staví, teď už se staví ta střecha. To je výzva. Ano, je to výzva. <laughs> je to výzva. Já si myslím, že každý, ale kdo rekonstruuje starý dům, tak, tak prostě má tyto zkušenosti. Najde někde prostě takový, to, já, já, říkám skřítka, jo? Já, já neříkám nic handlivého skřítka, který řekne, jo, tak chceš tady bydlet, tak tady bydli, ale pěkně si mákni. Ale, ale zase z toho máme radost a, a myslím si, že do budoucna to bude hezký stavení. To je asi jo. 300 let starý. 311. 311. Nestraší tam třeba? <laughs> myslím si, že jestli strašilo, tak teď už všechny strašidla utekly, protože si řekli, tak toto už fakt jako... Už jsme Měli vystr... jsme klid. Už jsme je vystrašili dost, takhle bych to řekl. Jako jo. Tak, já protože tady na ty věci paradoxně věřím a máme kamarádku, tak ta sama je naladěná na tu stejnou notu, říká, vemte si tam nějaký pána faráře, ať vám to tam celý jako vyčistí a tak, tak všechno jsme si zařídili. Na co se kromě toho, že se to dokončí zdárně, tě, tě, těšíš nejvíc? Nejvíc se těším samozřejmě, když to vezmu z toho, z toho materiálna, tak na to, že bude všechno fungovat v takové nějaké symbioze. Dům, zvířata, zahrada a my samozřejmě. Ale úplně ze všeho se nejvíc těším zase na to čtvrtý vnouček, který se nám narodí v lednu. Budeme to mít prostě zase bohatší v rodině a musím říct, že jsem strašně rád, že jsem něco takového vlastně v životě mohl zažít. A dneska už se dívám na to, jak, jak, ty děti vlastně zase rostou. to říká, mám dospělý dcery, ono, ono u holek se to samozřejmě jako neříká, jo? ale když je jim přes 30, u už je to spíš k tý 40, tak už si řekneš, ty jo, to máš velký děti, jako jo. A teď, když se rodí ty děti, tak třeba vezmu Sára, už půjde příští rok do školy. Mm -hmm. Tak to už je fakt velká slečna, která si s dědečkama povídá, jako je to, je to fajn, taková rozumbrada. A vidíš tam ten svůj otisk. A to je, to je, hrozně hezký, to je takový to, co tě lehká u toho srdíčka. Takže já si vlastně říkám, že i kdyby v tom životě už nemělo nic přijít, tak toto je to nejhezčí, co, co vlastně přišlo. A a já už nepotřebuji, mě jedno, jestli si koupím nový auto, nebo jestli se najím v nějaké dobré restauraci, nebo jestli si dám pečený brambory, protože to, jak žijeme teď třeba ve dvou místnostech, kdy v ložnici máme jídelnu, kanapíčko na odpoledne a zároveň ložnici, tak, tak to je prostě takový to, že když to sdílí s člověkem, který ho miluješ a máš kolem sebe rodinu, která si tě váží a ty si vážíš, jí, tak, tak nepotřebuješ nic víc. No a těšit se na pravnou čata, že jo? To by mohlo přijít, no, ale to když tak počítám, tak zase, když vezmu sáru, tak i kdyby se třeba vdávala za 20 let, třeba v 25, no tak za 20 let, ty brdio, tak to už mi bude teda opravdu tak jako mé mamince, 74, a to už budu teda takový ten pradědek, doufám, že nebudu protivný. Jako. Jediný, čeho se fakt bojím, a to jsem to říkal, jsou všechny ty psychické nemoci, kterých teďka bohužel přibývá čím dál víc. A já nechci být nikomu na obtíž. Nijak. Jako ani, ani fyzicky, ani psychicky. Prostě ne. Já bych, já bych chtěl. Mně se strašně líbí film uh, s Julian Moore, uh, která vlastně hraje Pořád jsem to já, se to jmenuje. I ta kniha se tak jmenuje. A to je o Alzheimerovi tak si říkám, že půjdu v jejich šlepě, že kdyby něco takového hrozilo, tak mám návod na to, jak, jak zachránit moji rodinu. No tak já přeju, aby to ne, ne, nedopadlo takhle, nebo hodně dlouho, ne? Jasně, Ať jasně. si užíváš Třeba přišlenost. si budou říkat, jako ty a ten děda už by mohl už měl sto, jako třeba, nevím, jo, dělám, si, třeba, dělám neví? si strašidla, že jo, dlouho, nevím. Ne, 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 já si myslím, že, že je hezký, když člověk žije ten život tak dlouho, dokud si ho může užívat. To je, to je prostě fajn. To bych chtěl. No tak nezbývá naště to popřát. Děkuji. Popřát hlavně zdraví všem, děkuji. celé Taky tvé rodině. A já přeju úplně všem, i tobě, i všem děkuji. divákům samozřejmě. Ať zdárně dokončíte stavbu. A děkuji. A ať se krásně bydlí. Děkuji děkuji. děkuji. děkuji za návštěvu. Děkuji. Náš dnešní host on Musil.